Nazdar, jsem Bim Bass a naučím vás beatbox, scratch rap. Je to celku rytmový, je to pěkný, hodí se to do jakýhokoliv beatboxu, prostě je to super. Jsou to zaprvé moje základy, jo, teprve se učím, ale chci to poslat dál, ať to umí další lidi. No, jak na to, je to strašně druhý, jo. Takže, dáte si takhle ruku samozřejmě, že jo. Palec dáte mezi tyhle ty dva klouby, takhle sem položíte. Nedávejte palec za paletem, nedávejte ho za to, protože potom to jako tady ten vzduch může regulovat. A jako zase, táhá se to do sebe, ten scratch rap, že jo, jako... Musíte to hledat jako do sebe a vzduch jde takhle vlastně takhle ze spoda, jo? Takže takhle si dáte ten palec a jako sami si dáte takhle pusu, jo, sami si dáte pusu a musíte to, jako dá se to tady vlastně ze spoda. Jo? Nic víc. Jsou takhle jako, jsou tři druhy takhle těch skričů. Je tuka tuka, a to je tuk tuk, jo, musíte to jako do sebe nadechnout a říct to tuka tuka a nadechovat se do toho. Jo, nic víc. Potom je tu tu a tula tula. Tak, a jak se to dělá do beatboxu? Strašně jednoduchá záležitost, jenom chytit v tom ten grif. Je to o tom, dám příklad nějakou melodii. Jo? A jak děláte to? Tak to. Tak jako místo toho, tak se nadechujte. Jo? Ještě je problém, jako jak to vás do sebe taky nadechujete, tak se snažte co nejvíc mít tom. Pořádně jako vypouknu ten vzduch, protože ten vzduch se strašně hromadí v plicích a je to potom strašně problémový. Je to zase všechno o tom grifu. Jo? A takhle, jak jsem to dělal? Nic víc, nic mín. Jo? Jsou to mé základy, takže... Neumím nic extra, ale stačí mi to. Je to v pohodě. Takže to vše. Nic víc, nic míň. Trénujte.